Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 0 až 15b, strana 5, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti, napiš prázdná kolečka, plná kolečka a prohlížej. Utvoř otázku a odpověď. Máme začít čtením, jdeme číst. Karel vykoleduje dvě žlutá vajíčka a jedno modré vajíčko, mě by zajímalo, kolik vykoledoval dohromady. Radek vykoleduje 12 žlutých vajíček a jedno modré vajíčko. Mě by také zajímalo, kolik Radek vykoleduje dohromady. Prohlédneme si znázornění. Zde už je vypracováno, takže dvě žlutá a jedno modré dohromady. Dvě plus jedna rovná se tři. Nic těžkého, čili Karel vykoleduje 3 vajíčka celkem. Radek, 12, to je 10, a 2, to je 12, a ještě jedno k tomu. Kolik je to dohromady? 12 plus 1 rovná se 13. Radek vykoleduje 13 vajíček. To je dobré, zajímavé, ale já tady prohlížím ten příklad. 2 plus 1 rovná se 3. 12 plus 1 rovná se 13. To je zajímavé. To je moc zajímavé. Tady mě něco napadá, já si to ověřím dál. Marek vykoleduje tři žlutá vajíčka a dvě modrá vajíčka. Budu se ptát, kolik vykoleduje Marek. Cyril vykoleduje 13 žlutých vajíček a 2 modrá vajíčka. Také zde se budu ptát, kolik vykoleduje cyril. Tak, Marka, jdeme znázornit. 3 a 2 modrá. 3 plus 2 rovná se 5. Marek vykoleduje 5 vajíček.

Začíná vás to také napadat. Zkusíme dále. Jarek vykoleduje dvě žlutá vajíčka a dvě modrá vajíčka. Kolik vykoleduje Jarek? Jan vykoleduje dvanáct žlutých vajíček a dvě modrá vajíčka. Kolik vykoleduje Jan? Jarek? Dvě a ještě dvě. Příklad je tady písemně. Od spoda nahoru 2 plus 2 rovná se 4. Takže Jarek 4 vajíčka vykoleduje a Jan 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a 2 k tomu 11, 12 a ještě ty, ta modrá 1, 2. 12 plus 2 zase písemně ze spoda a ze zadu. 2 plus 2 rovná se 4, 0 plus 1 rovná se 1, 14. Takže 2 plus 2 rovná se 4, ale když já znám tohleto, tak znám i ty větší příklady. 12 plus 2 rovná se 14. Jan vykoleduje 14 vajíček. To je zajímavé, kolik by bylo třeba? 13 plus 1. Protože 3 plus 1 rovná se 4. Takže 13 plus 1 rovná se 14. Já jsem na něco přišel. Přišli jste na to i vy.